Bude zajímavé sledovat i tento nepřímý souboj mezi Vladimírem Růžičkou a Jaromírem Jágrem. Spolu dobili dva tituly mistrů světa v roce 2005 a 2010. A dokonce jako spoluhráči zlato v Naganu 1998. Později už v roli trenér a hráč. Marek Tomica ve skupině play-out jako 18. hráč v historii zakulatil tisícovku startů v nejvyšší soutěži. A právě Vantuchova formace s Tomicou na levém křídle nasazena na zahajovací střídání. Uvidíme, zdali to bude taktický záměr Vladimíra Růžičky a jeho kolegů. Vantuch. Radek Duda připravený v prostoru za brankou a Dudova přihrávka do první gólové šance v tomto utkání, které se objevil Petr Koblasa, skvěle zasáhl Cikánek. Vladimír Růžička mladší a jeho kličky nakonec backhandový pokus. Domácí tým ubránil první minutu kladenské přesilovky. Jágr nabírá rychlost ve středním pásmu. Jeho klička do středu hřiště a Jágrova střela. Pítr vyrazil. První kladenská možnost a postaral se o ně Jaromír Jágr. No už je Modilínek a před brankou úplně volný Zikmund. Tohle byla zřejmě nejzásadnější kladenská možnost, když odečteme střely, které letěly přímo do Pítrse. Znovu Plekanec, Jágr. Přikopává si kotouč a snaží se dostat do středu hřiště. Jágrová otočka kolem Vantuchovi stále Jaromír Jágr. A to bylo velmi sebevědomé. Snažil se prohodit Breta Fleminga. A to vypovídá samo o sobě. Štychová rána od modré čáry. Zase Cikánek, nic moc neviděl. Redlich, použil kotouč do středního pásma, tady Tomáš Plekanec mí! Gólové šanci po přihrávce Melky. Vladimír Růžička, bránil ho Petr Hořava a ještě Jank a jeho prudká rána Jank a přihrávka na Radka Dudu. Tentokrát Chomutov v šanci. Za kterými změnami. No, a tady je Patrik Machač sám proti Petersovi. Peters tuto ránu zneškodnil. Zřejmě vyrážečkou. A tady vidíme ten nájezd. Jsem zdravý. Asi betonem. Nicméně musel si Cikánek počkat až v minulém ročníku. 17-18. Byl poprvé brankářskou jedničkou v českých soutěžích. Znovu Cikánek a kotouč se nachází pod jeho betonem a je stále ve hře. Tady vidíme tu šanci na hození a podívejte se, ten puk je někde pod levým betonem Cikánka. Cikánka, ano, teďka vystrčený ven a naštěstí pro Kladenské tam nikdo nebyl. Na dorážku, podívejte se. Před brankou Ladislav Zikmund, ještě Vampola. A taky Ronald Knot, který to provedl výborně navíc. V téhle gólové šanci byl Vladimír Růžička faulovaný. Trestné střílení se nepíská, je to pouze vyloučení na dvě minuty. Ta škoda, že neslyšíme, co říká rozhodčí Vláďovi Růžičkovi, ale když píská dvě minuty, tak mohl odpískat trestní střílení. Dobře, že tentokrát se zakázané uvolnění nepíská. Zikmund. Ale Ladislav Zikmund trefil Petersa do ramena. Kanadský brankář teď skamenil v základní pozici a čekal, jestli ho tenhle kotouč trefí. Oba týmy každopádně utimovali obranu, to je jasné, ve srovnání s první třetinou, protože si nevytvářejí zdaleka tolik golových možností. Out. Kotouč se nachází ve středním pásmu a to dvojice, která sváděla souboj u mantinelu, nevěděla tyčka. A nakonec Daniel Kružík. Já bych řekl, že to byla tyčka, ano, přesně tak. Minimálně do boční. Tady to uvidíme z pohledu prakticky od nás. Šikovná Kružíková tyčka. Tyčka, ano. Tyčka. Pokud bychom to měřili, tak teď Kladno tráví v útočném pásmu. Pavle, možná už třetí minutu. Já bych řekl, že přes dvě minuty určitě. Nakonec Plekancová přihrávka na Svedlunda a Justin Peters jako poslední instance Pirát. Mluvil jsem o jeho univerzalitě, kdy je schopen naskočit v obraně, v útoku. Je mu to de facto jedno. Redlich a jeho gólová šance. Tomáš Redlich se dostal až před Petersa.
pola. Hezká rána. Byla přihrávka, která uvádí do šance komuto, který pokud by následovala přesnější přihrávka na Tomicu, přesto Lukáš Vantuk se vložil právě do Tomicova pasu. No, Fleming. Fleming minul Cikánkovu branku a tady už to Jank nestihne. Kotouč vypadl z útočného pásma. A tady vidíme tu obrovskou šanci. Ampola. Ještě přihrávka na Redlicha. Přidává se i Jágr a právě on vytáhl kotouč z téhle situace. Jágrův backhand. Zkusil to na Peterse, ještě Vampola v předbrankovém prostoru. Už jenom 15 sekund z téhle přesilovky rytířů. Navíc Tomica vytlačil Zikmunda do středního pásma, nikoli v kotouč. Ještě Zikmund. Říhá a jeho bomba, kterou likviduje Peter s vyrážečkou. Komu to v plném počtu. A plekanec na beku. Vantuk. Ostrá brzda za brankou Cikánka. Duda. Dudova střela pro Komuto. Čas 47-45. A je možné, že Jakub Sklenář ještě sáhl do té Dudovy střely. Každopádně výborně Vantuk. Asi ano. Jo. Jakub Sklenář. Umná teč Jakuba Sklenáře. Zastavil Šticha. Plekanec a jeho zadovka na Jágra. A je to gól, není. Kotouč se každopádně ocitl za brankovou čarou, aspoň podle reakce hráčů. Tak se na to podíváme ještě jednou. To je ta zpětná nahrávka od Plekance, teďka tam přijíždí Jágr a trma brma. Kotouč je teď vidět za brankovou čarou, nebo někde na její hraně, to těžko rozsoudíme z tohoto pohledu. Každopádně rozhodčí už vydali verdikt a gol to není. Zikmund. Radek Duda a ještě přistrkává Vladimíru Růžičkovi. Růžička sám na Cikánka, 2-0 pro Pirátu Vladimír Růžička. Čas 54-14. Radek Duda přistrčil Vláďovi Růžičkovi a výborně. A ten puk zapadl přesně za tyč Lukáše Cikánka. Nedorozumění mezi Zikmundem a Svedlundem a kotouč padá tentokrát jednoznačně za brankovou čáru. Ještě jednou Zikmund před brankou Jágr a Justin Peters si chce vysloužit nulu z prvního barážového utkání. Si vyslouží, si myslím. Kauf v souboji s Flemingem. Dva góly ve třetí třetině vynesli chomutovským Pirátům oslabeným Salmonelou vítězství 2-0 nad Kladnem v prvním utkání baráže. Jak moc mrzí ztráta tohohle zápasu, když jste měli střeleckou převahu, hlavně v první třetině, ale vlastně i v celém průběhu zápasu? Tak je to škoda, myslím, že jsme nehráli chytře dneska. Měli jsme přesilovky, které jsme nevyužili, což bylo taky asi klíčový dneska, že se nám nepovedly ty přesilovky a celkově jsme nehráli dneska moc chytře, myslím. Ty přesilovky, vy jste se dostali do pásma, drželi jste puk, ale co jim chybělo, nějaké překvapení nebo střely? Nevím, podíváme se na to, něco pozměníme, podíváme se, co jsme nedělali dobře, tak jako jsme to dělali v té sérii s hlavou. A jedeme dál, to je jeden zápas, těch 12, teď už 11, takže uvidíme. Ještě k dnešku tady, jakou roli hrál Justin Peters, protože měl 37 zákroků? Chytal výborně, ale my jsme mu to nestížili. Klasicky jsme neměli tolik těch hráčů okolo brány, ty dorážky jsme nezbírali, všechno to lítalo do rohu. Chytal dobře, ale myslím, že jsme to uložili. Vy jste zažil v téhle sezóně extraligu, zažil jste vlastně první ligu, playoff první ligy a teďka baráž, tak kdybyste mohl tu baráž porovnat, přirovnat? To byl první zápas, těžko srovnávat, až někdy na konci, tak se to dá možná srovnat. Teď si myslím, že to nemá cenu a teď se musíme soustředit na další domácí zápasy a aby jsme vyhráli doma a pak urvat něco venku a mít šanci postoupit. Justin, congratulations for your shutout. You stopped 37 shots. What was the most dangerous situation for you? That's a good question. They have very good power play. They have some very good players, obviously, on their power play. And every time Jágr and Plekanec are on the ice together, it seems like they were really carrying the puck and making lots of chances. So the effort our guys gave tonight after being sick, I'm very happy to be able to come out of here with the win.
were speaking about Jágr, do you remember these times in NHL when you stopped him in Carolina jersey? Of course I do. You know, he's such an amazing player, and just for him to still be playing and playing so well is incredible to see. And what an honor it is to be out here, and you see the fans obviously tonight, full house. I think a lot of those fans came to watch him play, so it's great for the game, great for the Czech hockey that he's still playing, and it's pretty impressive to see how well he's doing. How tough are these games for you mentally, because you are battling for keeping the team in Extra League? Yeah, very important for us. Obviously, we have a lot of pride. We want to keep the team in the first league, and in the Extra League and the top league. So very important for us. A very huge win tonight for our guys, and now we have to do it again on Sunday. Thank you. Thank you very much. Takže nejprve jsem se ptala Justina Peterse, který zastavil 37 střel, která střela nebo situace byla pro něj nejnebezpečnější. Tak on říkal, že určitě se nejhůř cítil při přesilovkách Kladna, protože Kladno má hodně skvělých hráčů, kteří mohou kombinovat, ale zároveň sklonil poklonu v této první odpovědi svým spoluhráčům, kteří se opravdu dokázali vrátit rychle po té nemoci a bojovali, i když to neměli fyzicky nejjednodušší. Připomínám, že Justin Peters nechytl tu salmonelu, odjel dřív. Pak jsem se ptala právě na Jaromíra Jágra, kterého zmiňoval, jestli si pamatuje v sezónu tuším 2014, kdy ho takhle zastavil a zastavoval v dresu Caroliny, tak on říkal, že samozřejmě, že si na to pamatuje a že je pikantní, že ho po letech vidí zase tady a že je vidět, že vlastně táhne Jaromír Jágr, že na něj přijdou fanoušci a že vlastně je to pro něj čest proti němu hrát. No a pak jsem se ptala, jak jsou těžké tyhle ty zápasy pro tým a pro něj psychicky, protože vlastně bojují o to, aby zachránili Chomutov extralize. Říkal, že jsou to samozřejmě těžké zápasy, ale hlavně důležité a že budou dělat všechno pro to, aby se Chomutov udržel v extralize.